Přeji hezký dobrý den všem divákům. Město Tachov zveřejňuje záměr obce pronajmout nemovitý majetek ve výběrovém řízení obálkovou metodou, a to nebytový prostor v prvním poschodí budovy číslo popisné 70 na náměstí Republiky v Tachově o celkové výměře 216,70 m2 k účelu provozování obchodu nebo služeb s denním provozem. Jedná se o prostory po bývalé prodejně knih. Nabídka do výběrového řízení musí obsahovat jméno, příjmení a přesnou adresu fyzické osoby nebo právnické osoby, bankovní spojení, ičo, dičo a telefonické spojení, dále ověřený živnostenský list u fyzické osoby nebo výpis obchodního rejstříku u právnické osoby, originál nebo ověřenou kopii výpisu z rejstříku trestů, čestné prohlášení, že proti žadateli není vedeno konkurzní řízení, že nemá v evidenci daní, zdravotního pojištění nebo sociálního zabezpečení zachycen nedoplatky, že nemá dluhy vůči městu Tachov, dále účel pronájmu, nabídku nájemného v korunách za metr čtvereční ročně a předložení referencí o předchozí činnosti. Další podmínky k nájmu budou připočítány provozní náklady a vyloučeny jsou herny a podobná zařízení. Nabídky s požadovanými údaji vložte do obálky, zalepte, označte značkou neotvírat číslo popisné 70 na náměstí Republiky a doručte na podatelnu Městského úřadu v Tachově hornická číslo popisné 1695. To je pro dnešní vysílání vše, přeji příjemný a slunečný týden a těším se opět na viděnou.